Nikdy nevíte, jak ta zakázka může být dlouhá, nebo co se tam objeví za nějaký vícepráce, což je důležitý slovo. Takže vy, když vlastně něco naceníte jako na projekt, což mají klienti často hodně rádi, protože ví zhruba, kolik je ten strop za ten objem práce, který vlastně u vás poptávají. Takže to je jedna z variant. Vím, že ilustrace tohohle typu stojí tolik a tolik peněz a těch ilustrací bude 10, tak to krásně někomu spočítám. Ale někdy se právě stává, že samozřejmě nabobtnává takový to, že tam objeví něco, co by tam ještě chtěl přidat, nebo jako by nějaký přídavky tohohle typu vlastně, nebo mu něco ještě došlo, že by tam vlastně něco zapomněl v tom úvodním kreativním zadání, což ve videu klienti kreativní. Neví, co potřebují vždycky. Tam jsme mluvili o kreativním zadání, na to se ještě tak mrkněte. Odkaz bude pro videem. Nicméně... Více práce. Více práce, ano, díky. Přesně, když uděláte nějaký, naceníte teda zakázku za ten objem, jednorázově, tak potom přesně tyhle ty věci, které tam začnou přiskakovat od toho klienta, už byste si mohli počítat třeba podle hodiny, který vlastně strávíte nad rámec toho původně zadaného objemu. A to je důležitý, jako vědět skutečně, co je ten rámec, který si spolu dáte, který si stanovíte, vypsat si to do toho kreativního zadání, abyste měli oba na černý, na bílém vlastně, jste viděli, co tam všechno patří. A všechno nad můžou být už více práce a ty můžete dělat například za hodinovku nebo za nějaký jako další příplatky. Další dohodnutý příplatky. Dohodnete. Důležitý jenom je v případě, v okamžiku už toho zadávání té práce, prostě říct, hele, tohle toto je v tom, v té základní ceně. Tam jsou tady nějaké dvě úpravy tohodle, téhle velikosti a cokoliv další už jsou více práce, protože klienti pak občas mívají tendence jako posílat do nekonečna připomínky. A... Přesně to je ono. Mít jako ty podmínky, to nemusíte říkat, tady jsou moje podmínky, jo? Ale prostě stačí aspoň napsat, já pracuji tímhle tím způsobem, zvlášť, že to nový klient, a říct mu, tenhle ten objem práce bude stát tolik peněz a pokud budeme dělat něco nad rámec toho, že třeba v základu dávám standardně dvě kola úprav, kde vlastně ten váš klient k tomu dává nějaké připomínky, vy uděláte třeba dvě kola, ale jakmile to nad rámec, už můžete jít přes tu hodinu.